10. 5, 4, 3, 2, 1, start. 100, levá 40, drž, do pravé 2A. 30, levá 4, minus C, 60, pravá 4, minus C, travy. 100, levá 6, minus travy. 120. Bude brzda, pravá 7 plus. 120. Brzda, levá 9 plus. Levá 9 plus. 100. Brzda, horizont skočí rovně. 30, levá 6 pro brzdi. Váže 9, bacha, odboč. A 30. Levá 6, mínus. 40. Pravá 6, brzda. Horizont pravu pro brzdi váže. Levá 9, plus A, bacha. 40. Pravá 8, travy kopne. 150. Pravá 1A, levá 1A. 100, brzda, brzda. Pravá 8A travy. 40. Levá 2C váže, pravá 1, 2A. Do levé 2A přes horizont. 30 pro brzdi, levá 8, patník pes. 120. Pravá 6C. Do levé 6 plus C. 40 brzda, pravá 7, minus patníky. 40, levá 7, patníky. 20. Pravá 7, patníky, 3x pes. 70 brzda, levá 8, minus A, patník. 150, oči. Brzda, brzda, retarder zleva. Pravá 7, levá 9, pravá 7. Váže pravá 1A, váže levá 2, 2, 40 klevu, pravá 6, minus patníky málo, 40 brzda, pravá 7, hned levá 7, 70, levá 2, a 70 brzda, pravá 6, patník málo, váže levá 7C, váže pravá 7, váže levá 7, 40, pravá 7 travy, váže 3A. Váže levá 2A, 70, pravá 2C, 50, brzda, brzda, levá 8A, minus odboč. 60, levá 7 plus. A 20, pravá 7 plus. 70, levá 6, minus. 70. Levá 6 minus, 80 k levu, pravá 7 plus, pravá 7 plus, 70, levá 7, váže pravá 7 minus travy do 6A, váže levá 2, 200 oči k levu, a bude tam brzda. Pravá 7 minus. Pravá 7 minus. 20, levá 6 minus travy. 80. Pravá 6 C travy. Pravá 6 C travy teď. 80. Levá 6 minus. 50 k pravu brzda, levá 8 odboč. 60 k levu, pravá 1, 70, brzda, pravá 7, minus, cut bordel. 100, bude brzda, levá 20, pro brzdi, do 8, minus.
Ojke. Tolo Makira. 40. Ty vůl. Pravá 2. 200 oči. A bude cíl 100. Bohu no, to mohlo být neštěstí. To je blbá. Dobrý.